My vás vítáme na našem kanálu. Máma v Německu a dneska jsme tady na Dovče, na dovolení a dneska natáčíme balónky. A na dneska budeme natáčet videjko Wasser Bomben. Ano, máme dvě balení, prosím vás. A my vlastně tady máme připravený už bazének. Táta nám ho nafouknul. A nejdříve teda to bude probíhat tak, že nejdříve teda dáme ty balónky. Nafoukneme je do bazénu a potom se těšte, protože na závěr bude překvapení, takže jdeme na to. Jdeme na to a je to studená voda. Takže přátelé, holky už jsou v bazénu, ale já chci zatím vám ukázat, je to teda jakoby voda na zalévání, že? Tady jako z hadic, ale já jsem vám chtěla ukázat tady, to jsou oni, ty Wasser Bomby. A my teda máme dvě balení, za 60 sekund se teda nafoukne 100 balónků, to je to jedno balení. Za jednu minutu se to nafoukne. Táta si už teda připravil tady hadici a ono přílohou toho balení jsou taky jakoby nástavce, to je tohle ten červený díl, vy tady máte v tom balení 3 nástavce. Takže táta... Můžeme začet? Ano. Já jsem dobře zem. Hele. Ono je lepší táto vždycky, víš co? Pustit vodu až pak, na tím měla Kačenka pouštět, víš tu vodu? Janku. Není problém, pozri. Hele, už jdou balónky. Ale tu tady je píchlej třeba, vidíš to, jak uchází? Už jdou, bomby, vidíš je? Dobrý. A máme tady modrý balónky. Kačenko, už si pustila vodu? Ano. Jak vidíte, my máme teda fakt jako mizerný prout, takže se nám nenapouští 60 sekund 3 balení, ale tak asi 120 sekund 1 balení. Jako jo. Řekni, co to bylo, táto? No, to? To, co bylo? Počkej, nezapínaj nic. To jsou samý problémy tedy, viď? Ale oni nám všechny vypustí se. To mám dobře. A proto hadica vypadla von. Neudržela to hadica. Už podpadávají, vidíš je? Už padají, vidíš je? Jak padají? Hopla, holky. Dobrý. Hopla. Tak a máme tady tátu, táta zprovoznil hadici a pokusíme zase natáčet hadicí. Kačenka zapnula vodu, ale jako nevíme, jak to bude vypadat. Takže ten tlak je samozřejmě fakt... Ano, včelka, neboj! Tady lítá včelka, Tereska má záchvat. No, podívej. Ano. Ne, Náničku. Haló, už jdu. Dobrý. Ježiši, to je balónku. Jeden nám došel. Oh? Neměl energii tak malinký. Mami, ty jsi to jak priviatala? To necháme.
Jenom jsem to utahla. A jak jsi to utahla? No prostě rukou, prostě jsem to takhle utahla. Mami, to nejde dole. Tak se vemou kombinačky, když to neutáhneme rukou. Tak když jsem to utahla rukou, tak se to musí povolit zase rukou, ne? No jdeme. Počkej. 3, 2, 1, můžu? Čakaj. Jo. To už jede. Můžu vezmět, na chodníku je. Já ji chytnu. Oh, už to běží, už to lítá. Je. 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 To je všechno? Ne, ještě jeden. Ještě má trinka jedny ručičce. Dej tatínkovi ten. Ještě jeden, jo? A máme na řadě poslední červený balónky a Kačenka se rozhodla, že nafoukne sama s Tereskou, takže táta pouští vodu. Můžeš? Už jdou ty balónky. Anička čeká. Tereska čeká. A zvětšujou se, jsou větší a větší. Už to stříká tady, hele, podívej se, ten je prasklej. Vidíš ho, Katarínko, jak stříká? Ten stříká, tenhle ten. Vidíš ho, jak stříká? Jo? Ale už budou padat za chvilku. Za chvilku budou padat. Za chvilku tu budou, hurá! A je to těžký. Hopla, hopla. A hopla. Hopla, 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 je to těžký. Jele! Ještě pár hrušek je tam, viď? Ještě 3. Pojďte! Ten je nějaký špatný, no? Občas se tam stane mezi tím, že nějaký nefunkční. Za 3. Fertik! Hotovo! A hop do bazénu! Já jsem tady taky, Tereska, taky to vydržím. Udělej hopy. Hej, jo. Ještě hoď do bazénku. Do bazénku tady. A hopa. A dali, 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 lu. Hopla. A hopla. A hopla. Hoď po tátovi, hele. A ještě hele po tátovi hodím, hele tady. Já chci taky. A hop. Jo. Po mně. Mami, já toto musím sbírat, za mě to není dobré. A ještě jeden. A hop. Ježiš Maria. A my tady pro vás máme to překvapení. A víš, jaký kači? My to dáme na trampolín. Ano, přesně tak, naházej to všechno do toho bazénku, kačí. My totiž dneska ty balonky nebudeme po sobě házet jako minule, ale dneska budeme skákacíma na trampolíně, veď, kačí? Ano, tady je naše trampolína. Ano, tady máme trampolínu. Kuk. To přeneseme. Tak, kačí, všechny ty balonky naházej do bazénu. Ano. Tak, hopla. Hopla. A pojď tady, se tady stříká. Brum, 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 brum. Tak už to vypadá jako docela plný, kači. Myslíš, že to uneseš? Vyzkoušej, abys to unesla. Pak vemeš další, víš? Fuh. Mě pomůžu, pojď z jedné strany. A já z druhé. Ježiš, to je těžký. Oh, to je jako... Že jako teda přátelé, to je těžký. Zvedáme, kači. Zvedáme, tak. A vysejpáme. Voda tam je. A já jdu na další. Hustý. To vypadá dobře. Super, můžeme na to jít. Ještě potřeba, ještě musíme nějaký tam dát. Ještě. Pak to neunesem, ještě bude jedna várka, kači. No, nám protrne se bazének, ty. A jdeme.
A vysadit. Vysadíme. A vyvíjeme. O, tak to jsem dal zvědavá, jak to bude se skákat, kačete. A poslední várka. Tak pojď, kačí. Tak čiky, čiky. Takže jdeme na to. Tři, dva, jedna, teď. Vysypeme. Ano, pomalu. A šupinky. Kačenka to vysype. Hopla. No, tak jako moc těch tam není, ale myslím si, že to bude stačit, takže kači. Já na ně hopsnu. Šupy, dupy. Já přímě hopsnu. Ještě si zavři, kači. Víš na co? Na praskání! Chceš takový prasknout? Já. Klauděj. A pak vyteče. Můžu pomoct? To se proté. A. O, jako dešť. A tohle si tam. Tak je zkoušíš? Tak. Tady jsem našla párek. Ještě mi chybí rohlík, aby by to párek v rohlíku. Vítriku. Ježiši. A co se řekla? A Tariku, pojďme hopsat. Přátelé, to by bylo pro dnešek všechno. Zábava fakt super. Trošku nebezpečný, jako. Pro ty dvě děti najednou. Už se navzájem kopají tady, jako. Takže mějte se fanfárově a uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!